Dámy a pánové, je mi ctí a potěšením, že naše pozvání dnes večer přijala paní Jana Kánská. Dámy a pánové, paní Jana Kánská, patří se říct, je dcerou paní Milady Horákové. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Kánská, já myslím, že možná hodně lidí ani neví, že paní Milada Horáková má dceru, která mluví česky, jezdí sem, pobývá tady, vyzná se tady a teďko jsem přijela dokonce na premiéru filmu o paní matce. Ano, to je ten hlavní důvod tentokrát. Tentokrát. Ta premiéra bude někdy za týden nebo tak nějak? Příští úterý. Příští úterý, my se tady podíváme. Nebo pro veřejnost bude 2. listopadu. 2. listopadu. V kinech. V kinech. Tak tady se podíváme na kousek. Já vám již tak zatím můžu nabídnout něco k pití. Děkuju. Ministryně spravedlnosti, Burešová. Moc mě těší, paní Horáková. Taky mě těší. Ráda vás poznávám. Prosím. Smím je nejdřív vidět? Chtěli bychom vám je předat uvnitř, před kamerami. Jako symbolické gesto, řekněme. Děkuji. Přišli trochu pozdě, že? Co jim mám říct? Odpusťte. Ale nejdřív si je přečtu. To bychom měli vysvětlit, to je začátek, nebo začátek, to je vlastně scéna, která vyjadřuje, kdy jste dostala dopisy o paní matce v roce 90. Nebo? Ano, v roce 90 teprve byly uvolněny a dostali jsme je díky paní ministrině Burešové, která je objevila a já jsem přijela z Ameriky a moje teta už je měla, tak jsem je poprvé četla. Ale to byly dopisy psané pro vás? To byly dopisy psané pro mě, pro mého otce a pro všechny přátele. Pro všechny přátele, ale zůstaly někde zašantročený? Celou tu dobu byly ukryty zřejmě v nějakých archívech. A potom v roce 90 v lednu paní ministryně je našla a dala je konečně rodině. No, ale paní Kánská, mohla byste trošku popsat váš příběh, protože příběh paní matky sice strašlivý a smutný, obecně známý, ale vy jste vlastně tedy zůstala u svojí tety na výchově, že jo? Mně bylo 15 roků a já jsem ještě několik měsíců žila v bytě, kde jsme žili všichni, celá rodina, ale potom byl byt zabaven a já jsem se přestěhovala ke své tetě, kde jsem žila až do té doby, než jsem odešla do Ameriky. No a do Ameriky jste odešla kdy? Do Ameriky jsem odešla v 68. roce. Ale předtím jste tam byla jednou, myslím... Byla jsem v roce 66. na návštěvě, kdy mě pustili na 3 měsíce. To bylo vlastně, když jste poprvé viděla pana otce. Poprvé viděla tátu, ano. Jaký to bylo po tolika letech? Strašně zajímavý, protože jsme se tak dlouho neviděli. No. A potom, já myslím, že to bylo pro něj větší překvapení než pro mě, protože já jsem viděla zase dospělého člověka, jako se mě opustil, než to on viděl vlastně z děcka dospělou ženskou. Jako. No a muselo to být na začátku takový... Ne, bylo to velmi milý a hned jsme, my jsme vždycky měli spolu velmi krásný vztah, tak to bylo hned
Velice... Se hned zpátky. Ano, hned to šlo. Tak pan otec měl štěstí, že se mu povedlo tenkrát utíct přes zahradu, že? No, to bylo velmi napínavý, ale dlouho trvalo, než se dostal přes hranice. Ale pak se musel skrývat, že jo, než ho někde no, převel. No, až do listopadu. No a druhá věc je, tak vy jste v roce 66 poprvé teda po té době viděla pana otce. Ano. No ale jinak jste byla tady, chodila jste do školy. Já jsem ukončila díky mnoha statečným lidem, jsem ukončila gymnázium, ale na vysokou školu jsem se samozřejmě nedostala. A zase díky mnoha statečným lidem jsem se dostala na druhou zubní kliniku, na takovou školu pro zubní instrumentářky, kde jsem pracovala 10 let, jako oni si mě tam pak po té škole nechali, a 10 let jsem pracovala jako instrumentářka a stále jsem se snažila o medicínu, která nikdy nebyla dosažitelná, samozřejmě. Ale potom, po těch 10 letech, jsem se rozhodla, že se něco musí dít. Tak jsem požádala, abych se dostala na večerní školu pro zubní techniky. Což mě velmi pomohlo potom, když jsem byla v Americe, protože jsem hned mohla být zaměstnaná a nemusela jsem čekat na žádnou nostrifikaci, na nic takového. Ale byla to zase velká změna, protože v tu dobu technologie, speciálně v zubařině, byla tak rozdílná, že jsem se musela tam docela dost... Jo, v Americe proti. Ano, ano. No, tak tady tenkrát zubařina to byl jako pobočka tesařství v podstatě. No tak, snažili jsme se, aby ne. Aby ne, no ale v rámci přece, možností. Přece jenom... Ten, když pustil vrtačku, tak na mě šly mrákoty. To vypadalo, že jsme ve Storole, že budeme mlátit obilí vždycky. A taky no, to tak bolelo zhruba. No taky jsme tam ještě měli na klinice takovou tu šlapací. Prosím vás, jak vy jste koukala potom, teda v roce 68 jste odešla do Spojených států? Ano. A jak jste na to pak koukala v roce 90, když jste viděla, že to tady končí? To pro vás muselo být překvapení. No, já se pamatuju na náš Thanksgiving Day. To jistě víte, co je Thanksgiving ano. Day. Den, a to přeložím, den díku vzdání. Díku vzdání. A to se v Americe hoduje a prostě peče se croissant a my jsme nepekli, protože jsme seděli u televizi CNN a dívali jsme se, co se tady děje. A bylo to úplně neuvěřitelné. Že jo, pro vás to muselo být obzvlášť neuvěřitelný. A kdy jste sem pak poprvé přijela? V lednu. Hned v lednu? Ano, hned v lednu, právě protože jsem věděla, že byly dodány ty dopisy. Ty dopisy. No a tak vy jste musela s určitým zvláštním pohledem sledovat pak i ten vývoj potom, samozřejmě v rámci tedy vašeho rodinného příběhu a příběhu vaší paní matky, s tím, že letos mám pro vás dobrou zprávu, že komunisti výrazně oslabili. Já jsem to věděla. No a vy žijete v Americe a umíte výborně česky pořád? Protože mám českého manžela. A vy, to jsem chtěl zmínit. Váš pan manžel je taky Čech, že ano. Jo? A takže v tom máte jaksi sdílení taky toho vašeho příběhu, jaksi... No tak můj manžel odešel daleko dřív než já. No. On odešel jako vyštudovaný tělocvikář a začal studovat znova v Americe. A potkali jsme se až teda v tom 68. roce. No ale tak já myslím, že u vás je to obzvlášť důležitý, že vysvětlit to, jak si například Američanovi by bylo ohromně těžký. Ne, že by to nešlo, ale vysvětlit třeba váš rodinný příběh, který je unikátní. Jistě by jim to bylo velmi nepochopitelné. Nepochopitelné. A tak setkala jste se s tím, že se to někomu sdělovala, nebo... Ale to víte, že jo. No. A jaký to bylo, když jste to někomu sdělovala a on na vás koukal? Většinou byli velmi empatický. Jo? Ano. Tak on je to taky poměrně známý příběh, tak se dá předpokládat, že si to ty lidi můžou dohledat, že jo? No tak já nevím, jak Američani dalece by šli do hloubky, kdyby nebyli zainteresováni tím, že se známe spolu. Jo, spolu. No a já vím, že asi vás nikdo nemůže zbavit takového traumatu úplně. Jenom se s tím člověk asi naučí žít, že jo? Ano, ano, já jsem měla naštěstí, v neštěstí štěstí, že jsem se dostala na to svoje místo na té druhé zubní klinice, kde byl tenkrát šéfem profesor Najvirt.
který byl nesmírný gentleman a nesmírně statečný člověk. Kromě toho tam ještě bylo dalších několik lidí, kteří mě tam celou tu dobu udržovali. A bylo tam velmi příjemné prostředí pracovní. A víte, ona mě, ta mámina tragédie, trošku chránila. Aha. I do dalších let, protože už se tolik, už tolik se nesnažili mě ublížit, protože už ublíženo bylo moc. A vaše poslední hezká vzpomínka s paní matkou? Taková, prázdniny si... předtím, než jí zavřeli. Prázdniny předtím, než jí zavřeli. Ano. To jste byla i s tatínkem? Ano, celá rodina, se ještě s přáteli jsme byli v horním, na Moravě, v nějakých Grafenberg, nebo jak se ty lázně tam jmenovaly. A než jí zavřeli, to znamená, to bylo v roce... To bylo v roce 50. 50. 49. A zavřeli ještě... potom na svatýho Václava. No ale tak to, ta atmosféra ještě byla asi jiná v rámci rodiny. Nebylo to velmi, nic teda jako... Velmi, u nás v rodině velmi napínavá, protože otec už byl velmi perzekvován v zaměstnání, pak ho nakonec už vyhodili, takže byl bez zaměstnání. Aha, proto taky jasný. Byl doma, když mámu přišli zatýkat, a proto taky jí šel dát jako upozornění a vízo. A už bohužel přišel pozdě. To nestih. Co říkáte tomu, tak teď tady budeme mít film o paní matce, ale financuje ho Netflix, že jo, společnost. Ano. Není to zvláštní, že to nefinancuje ani česká televize, česká kinematografie, že to nakonec získalo podporu americký společnost? No tak to je dobře, protože to aspoň půjde do celého světa. Jak se díváte, tak paní matka má tady různý pamětní sochy, má i takový symbolický hrob. Jak se na to díváte? To se všechno vlastně udělalo až po revoluci, že jo? Já si myslím, že největší zásluhu o tu její památku po 90. roce měl klub doktorky Horákové, který se ustavil hned, hned na začátku 90. roku. Byli to někteří její spolupracovníci, kteří ten klub založili, a ty se postarali o tu první message, zprávu, která přišla mezi lidi. Mezi lidi, ano. A ty udělali velkou, velkou službu pro to, aby její jméno bylo zachováno. Taky způsobili, že udělali ten krásný památník na tom Vyšehradě a vydávali spoustu všelijakých knížek, a já jim jsem za to velmi vděčná. Ještě mi řekněte, vy žijete nedaleko Washingtonu, že jo? Ano. A jak často sem jezdíte, paní Kánská? Dvakrát do roka. Dvakrát do roka? Ano. A jaký si tu dáváte program, když tady jste, jezdíte s manželem? Já mám ještě tady spoustu přátel. Jo? Takže program je plný. Plný, navštívíte ano, je? Ano, ano. No tak vlastně je krásný, že jste se mohla vrátit domů. No to je hrozně zajímavý, ale víte, já zase jdu domů tam, protože mám tam děti. Já vím. No, a to máte vnoučata, že jo? Mám děti a mám vnoučata, a to je strašně velký magnet. Ano, to je pouto. No ale tak je úžasný, že po tom všem, co se stalo, vlastně jste Česko, nebo tehdy Československo jako domov nestratila, i když vám přibyl americký domov. Ano, ano. A to myslím, že je báječný. Jana Kánská!